Žena a ženství. Jak podpořit svoji ženskost? Musím říct, že je to téma, které mnoha mým klientkám vrtá v hlavou. Jak to udělat, abychom se mohli víc ponořit do toho, že jsme ženy? Jak si užívat ženství v lehkosti? Jak si užívat v radosti to, že jsem ženou? A tak zmíním několik faktorů nebo pilířů, které vnímám, že jsou zásadní pro prožitek ženství a i cestu k tomu, jak ho naplno sobě otevřít. Mnoho žen nad tím totiž bohužel přemýšlí tak, jako že by něco měli udělat, nebo ještě hůř, že by se sebou měli něco udělat, aby z nich byla ta správná žena. A přemýšlí tím pádem nad tím, co vykonat, co v podstatě oddřít určitým způsobem, anebo jak sebe předělat. Že tam je takový předpoklad, se mnou je něco špatně a měla bych něco změnit, abych byla správně. A bohužel pochopitelně oba tyto myšlenkové proudy nás vedou k určitému napětí a frustraci a vůbec nás nevedou k cíli. Ta cesta k ženství není cesta dosahování, není to cesta dělání a už vůbec to není cesta předělávání se. Je to spíš cesta odlupování nějakých vrstev či slupek, kterými jsme své ženství zabarikádovali, za které jsme se schovali v domnění, že díky tomu budeme chráněné, za které jsme se schovali, abychom se necítili tak křehké a tak zranitelné, a nebo v domnění, že zkrátka ty určité vrstvy a masky jsou žádoucí. Ale jak už jsem říkala, ženství není o dosahování a není o předělávání sebe. Je spíš o odkládání toho, co jsem si vzala na sebe a už vlastně potřebuju dát pryč, abych znovu naplno rozzářila sebe. Je to cesta odkládání, je to cesta zbavování se balastu. No a k tomu odkládání bych ještě doplnila i slovo uvolnění. Protože to ženství není cesta dosahování, že jdu někam, ale je to cesta ukotvení se v sobě, která se děje díky odkládání, jak už jsem zmiňovala, a díky uvolnění. Ženskost a uvolnění jdou ruku v ruce. Ženská energie je měkká, plynoucí, je plná volnosti. Není stažená, není v kontrakci, není v zaměření, ale je v určitém otevření se a uvolnění. A proto často uvolnění je ta pomyslná červená nitka, které se můžeme držet, když chceme sebe podpořit ve svém ženství. A já moc doporučuji většině žen na této rozvinuté části planety, aby několikrát za den a současně ráno se s tím probouzeli a večer s tou myšlenkou usínali, abychom přemýšleli nad tím, co můžu pustit, kde se můžu víc uvolnit a současně i kde se můžu víc otevřít. Kde se můžu postarat o to, abych se cítila lépe, aby mi bylo opravdu dobře. A to cítila lépe není jako nějaká záplata, nějaká náhražka, nějaká strategie, kterou něco zaplácnu. Jakože si, že se přejím čokolády a chvilku je mi dobře, i když čokoláda může být důležitý faktor štěstí. Ale je to spíš ve smyslu, jak můžu usednout do skutečného pocitu spokojenosti,
která vzniká ne proto, že se mi podařilo změnit všechno a všechny kolem, ale je to takové vnoření se do radosti, která je nám vrozená, která je nám přirozená. Možná jste si všimli, že když už jste třeba sami cestovali, anebo jste si mohli všimnout na reportážích těch, kdo cestovali například do Asie, jo, do Nepálu, do Tibetu, nebo do dalších zemí, kde ta společnost není tak intelektuálně rozvinutá a průmyslově rozvinutá, a kde jsou lidé mnohem víc v kontaktu s přírodou a žijí právě třeba i v docela velké chudobě, respektive něčem, co my považujeme za chudobu, ale často z nich září mnohem větší spokojenost. A ta spokojenost je na nich vidět, nebo ji můžete vidět na fotkách těch, kdo tam cestovali, jak kdo často tuhle zkušenost přináší a říkají, tyjo, oni nemají nic, ale oni jsou šťastní, oni se radujou. A ono je to hodně propojené s tím, že k té radosti patří navýšená přítomnost v našem těle. A to je vlastně něco, co jsme se jako společnost odnaučili, protože jsme hodně vytrénovaní na intelektuální výkon, na analýzu, na přemýšlení, na ratio, a že se učíme spoléhat na tyhle části našich schopností. Ale v těch, řekněme, rozvojových zemích je mnohem větší stupeň vtělení ve smyslu zvědomění prožitku ve svém těle tady a teď. Takové zabydlení se v těle, zakotvení v těle a současně přirozený kontakt s tím světem kolem, s přírodou kolem, s lidmi kolem. Je tam mnohem pevnější vazba i lidí mezi sebou, větší otevřenost, větší nápomocnost a současně i vazba na tu přírodu kolem nebo na ten svět kolem. A je to vlastně ten faktor vtělení, který je současně propojený i s naším pocitem spokojenosti. A naopak je to faktor přemýšlení, intelektuální analýzy, který nás o tu spokojenost může mnohdy také i připravovat. Protože se vzdalujeme svému tělu, respektive když se vzdalujeme svému tělu. No a mluvím o tom proto, že zejména v kontextu ženství je to zabydlení se v těle naprosto klíčové. A tady vás možná napadne, jak na cestě ženy se hodně dívek a pak žen svého těla jako kdyby vzdává nebo vzdaluje se mu. Třeba když se snaží vypadat jinak, než vypadá. Být hubenější, být silnější, mít větší prsa, mít menší prsa, mít kudrnatý vlasy, mít rovný vlasy, mít tmavý, mít světlý, jo? Být jiný nos, přeoperovat se, udělat díky operaci, že budu vypadat jinak a tak dále a tak dále. Jo? Sportování, diety, abych dobře vypadala. Ne, abych se dobře cítila, ale abych dobře vypadala, aby mě ten svět měl radši. To je obrovský hřích, který ženy dělají sami na sobě, když tímhle způsobem uvažují nad sebou, abych byla nějaká jiná, abych byla nějaká lepší, musím se předělat vizuálně i jinak. A to nás pochopitelně vzdaluje prožitku sebe v těle, protože my to tělo nepřijímáme, my ho chceme mít jinak. My nad ním začínáme přemýšlet jako nad nějakým strojem, který tvarujeme a který nás třeba ani neposlouchá. A pak je to i vzdálení se svému tělu vlivem například i nepřijetí svého ženství ve formě menstruace, kdy dívka může být ze své menstruace vyděšená nebo znechucená, nervózní a většinou tak jenom přebírá postoje ze své rodiny a ze svého okolí. Ale i to, kdy vlastně nejsme v souladu s menstruačním cyklem, je určitý nesoulad s naším ženstvím. A kdy nejsme v souladu se svým cyklem, je například se to projevuje i tím, že se menstruace objevuje bolestivým způsobem, nějak nás ruší, necítíme se ve své kůži. A to všechno jsou známky toho, že
tak jako bojujeme s tím svým ženstvím. A místo boje, ale my potřebujeme uvolnění, odevzdání, otevření se do. Proto tady o těch kvalitách mluvím, protože čím víc se uvolníme a odevzdáme, a ukotvíme ve svém těle, otevřeme do potěšení, do radosti, která je nám přirozená, tím víc lehkosti a radosti budeme prožívat ve svém životě, ve svém těle, no a současně i ve svých vztazích. Protože čím víc jsme my v tom zakotvení, tak tím z nás potkáme další lidi, kteří jsou s tím kompatibilní a oni se k nám pak i chovají jiným způsobem. Mimochodem, tohle, co vám teď říkám, byla pro mě jedna z klíčových úvah, když jsem před 4 lety tvořila pro ženy kurz Láska je tvůj zdroj. A hodně žen se na mě obracelo a obrací s tím, že přeju si zlepšit vztah s partnerem, on ale nechce nic dělat, co mu mám dělat? A tak jsem si říkala, no dobře, co může udělat žena, aby zlepšila vztah, nebo aby vstoupila do dobrého vztahu, který už nebude bolet. Ale co může žena dělat třeba i právě v tom vztahu, když ten muž je pasivní? Protože ne vždycky to znamená, že ten muž je špatný muž, kterého by měla opustit. Někdy jo, ale často ne. A tak jsem vytvořila kurz Láska je tvůj zdroj, který je, hádejte o čem, je o vztahu k sobě. Protože čím lepší máme vztah sami se sebou, čím laskavější jsme sami k sobě, čím uvolněnější jsme sami v sobě, a čím spokojenější, čím víc potěšení zažíváme ve svém těle, ve svém životě, protože jsme na to naladěné, tím víc lásky, potěšení, radosti, pozornosti od druhých zažíváme i v našich vztazích. A ženy, které do kurzu vstupovaly, mi to pak mnohonásobně potvrzovaly. Psali, muž se ke mně chová jinak, děti jsou přítulnější, kočka se víc mazlí, šéfová v práci má ke mně najednou jiný přístup. A opravdu skrz stovky referencí a komentářů, sdílení vím, že se skutečně začaly měnit vztahy v životě žen, nejenom ten partnerský, ale i další, díky tomu, že oni začaly být laskavější sami k sobě, v sobě ukotvené, sami sebe přijímat. To je skutečně magic, jo? To je to základní kouzlo, no to není žádné kouzlo, je to prostě ta alchymie, která způsobuje, že celý náš život se mění, když se mění náš vztah k sobě samým. A pochopitelně ne vždycky proto máme úplně ideální podmínky, jo? Mohli jsme zažívat, že nás rodiče nepřijímali, že nás kritizovali, že jsme různým způsobem od nich vnímali nelásku, nepřijetí, to, že nás chtěli do něčeho předělat. A my jsme potom převzali ty jejich názory a vlastně začali jsme sami sebe posuzovat stejným způsobem. Ale nikdo se, nás se na to nemůže vymlouvat, protože náš život ve výsledku, když už jsme dospělí, máme ve svých rukou a je naše zodpovědnost, abychom změnili i jakkoliv nepříznivé podmínky jsme v životě měli, tak abychom změnili ten dopad, které na nás mají v současné chvíli. A to už je jenom a jenom na nás. Pokud vás to zajímá, tak to, o čem teď mluvím, je kurz Láska je tvůj zdroj. Je to online program pro ženy, které si přejí zažívat ve svém životě víc radosti, víc spokojenosti a současně i zažívat naplněné, láskyplné vztahy. A probíhá tak, že jsou v něm ukotvená různá cvičení a meditace, to znamená akční kroky i prožitek, který je léčivý, podporující a transformační. A ženy posouvá dál nejenom mentálně, skrz nějaké uvědomění, ale že se skutečně mění naše prožívání. A pokud je to něco, co tě láká, a já moc doufám, že ano, protože vnímám, že je to zkušenost vhodná jak pro, dalo by se říct, už dospívající dívky,
tak pro ženy, kterým je klidně přes 70, 80, 90, protože to jsou témata, která jsou tak univerzální, jsou celoživotní. A každá z nás můžeme zažít tu proměnu, uvolnění, otevření se a takového odlehčení do radosti, kdy třeba navzdory tomu, že se nemění nic na našich životních podmínkách, tak se ale mění naše prožívání, mění se to, jak k věcem přistupujeme. A spolu s tím se mění náš pocit a ve výsledku se i mění to, jak k nám druzí přistupují. A já tě moc ze srdce zvu být součástí a nebo i obdarovat někoho ze svého okolí, protože si moc přeju, abychom jako společnost žili ve světě, kde jsou ženy šťastné, spokojené, zářivé, láskyplné a díky tomu kolem sebe vytváří prostředí, ve kterém je moc dobře. Tohle je obrovsky důležité, aby si každá žena uvědomila, že ve výsledku to, co je nejdůležitější, je, aby ona sama byla spokojená. Ne, aby měla uklizeno, navařeno, aby jako zařídila to všechno kolem, aby stihla všechno. Ale jak jejího muže, tak její děti zajímá, jak ona je naladěna. Jestli je ostrá, vyčerpaná, vyčítavá, jo, a vlastně tvrdá skrz to vyčerpání, anebo jestli je uvolněná, spokojená a dobře naladěna, protože přesně takovou energii pak šíří kolem sebe. A když se to děje, tak je doma, v jejím doma, kolem ní doma, všem, kteří jsou součástí, dobře. A tohle je obrovsky důležité, aby si ženy uvědomily, protože mnoho žen řekne, ale já nemám čas, já mám spoustu povinností, já si to nemůžu dovolit, já si nemůžu dovolit cítit se dobře, protože musím udělat to a to a to. A to je úplně chybné přemýšlení. A ve výsledku tím trpí všichni, trpí tím děti i muž. A já vím, že některým ženám pomáhá uvědomit si, aha, ono je to moje zodpovědnost, abych se cítila dobře, protože to je i dar pro moje děti, které to ovlivní na celý život. A je to současně i dar pro mého muže, protože to zase ovlivňuje kvalitu partnerství. A někdy i to, jestli to partnerství vůbec ještě bude pokračovat, a nebo ne. A pro děti je to ultra, ultra, ultra důležité, protože ty se tam učí. A buď si zvykají na to, že je normální žít ve stresu a v napětí, a nebo do sebe nasávají, jaké to je být v tom prostoru lásky, uvolnění, přijetí. A podle toho pak budou tvořit svůj další život a svoje další vztahy. Věnovat se sobě. S láskou přistupovat k sobě. To není žádný luxus. To je, já bych řekla, povinnost v tom nejlepším slova smyslu, protože to je to nejlepší, co můžeme dát nejenom sobě, ale i druhým. A vím, že to, o čem jsem tu mluvila, kurz Láska je tvůj zdroj, je cestou, která funguje. Prošlo jí už mnoha tisíců žen a já znám jejich příběhy. Já vím, jaké obrovské změny díky kurzu procházely. A moc si přeju, aby tak, jako se uvolnili a rozzářili oni, aby se uvolnili a rozzářili další a další tisíce a desetitisíce žen. Pojď být jednou z nich. I když už toho máš hodně za sebou, i když už si říkáš, že jsi daleko v seberozvoji, myslím, že tenhle kurz tě tím nejlepším možným způsobem obejme a mile překvapí.